zamindrákovaný drsňák s temnou minulostí. Přidej se k nám a pojď chránit budoucnost sousedovi z dětí. Jeminko, to ono už to snad opravdu jede. Jo, ty hodiny si ze mě dělají srandu. A nyní mám pro vás jednu z horších zpráv, ba přímo tragických. Dramatického vyvrcholence včera dostalo návštěvníkům prestižní volby Miss klonovaných krásek Miss Marcias. Tato nejvýznamnější akce roku se měla uskutečnit v reprezentativních prostorách hotýlku Růžová budoucnost. Zde však hosty čekalo doslova žhavé překvapení. Hotel lehl popelem a mnozí z návštěvníků se zachránili na poslední chvíli. Zdali je původcem ohně jiskra v oku některé ze soutěžících, zatím není známo. Jisté však je, že krátce po vyšlehnutí plamenů byli na místě viděni neznámí muži. Podařilo se nám získat následující amatérské záběry. Upozorňujeme, že některé obrázky jsou opravdu drastické. Podle důvěryhodných zdrojů naší televize se lze domnívat, že požár byl založen úmyslně právě těmito neznámými pachateli. Motiv tohoto žhářského činu zatím není znám. Jak však uvedl tiskový mluvčí akce, není vyloučeno ani spiknutí. Proti komu však odmítl sdělit. I přesto, že nikdo nebyl zraněn, ani se mi nechce domýšlet tragické důsledky tohoto činu. O další budoucnosti klonovaných krásek totiž zatím vůbec není jasno. Při dnešní vysoké nezaměstnanosti se některá z dívčat dokonce obávají, že skončí v televizním pořadu Chcete mě? A nyní stručně ze světa. Vědcům z Moskevského fyzikálního institutu se podařilo oživit goléma. Objevili totiž tajemství rabího léva na výrobu magického šému. Ano, prosím. Už zase nemáš to čo dloubnout? Sakra, zase manželka. Já ti říkala, nechoď, policajtům chceš na to blbej. Ti čemu tě nepustí, nakonec budeš vařit kafe. A to jsem se vůbec divila, že jsi pasoval bouchačku. Kolik už si odpráskne vinek spoluobčanů. Ho, ho, kdybych si tak mohla typnout, tak asi žádnýho. Když si ty stříkačce nedali patrony. Ale kdybych já byla majorem, tak bych si tam jednou strou nabila. Hádej proč? Ahoj, jenom jsem si chtěla popovídat, nebudu tě zdržovat. No to jsme si teda popovídali. No co je zase? Ahoj, pan Kráči. A zdravím vás, majore, zrovna dělám na... Já vím, je mi to jasné. Mám pro tebe případ, pan Kráči, a středco framenský důležitý. Pojď sebou, čekám v kanceláři. Tak se do toho pustíme. Tak se podívám. Pěkná nová bouchačka, odznak, klíč oceli a zánovní otvírák. A je venku, haha. Je tu jenom kelímek a šlupka od banánu. Když už se v tom koši hrabu, tak si to vemu.
zdravíčko, majore. Tak jsem vás konečně přesvědčil o svých kvalitách. Že jste si na tu důležitou pátračku vybral právě mě, že jo? Pan Krásí, jedinou tvou kvalitou byla chřipka, kterou si nakazil celé oddělení. Polovina chlapů leží doma v horečkách a tou druhou polovinou si ty, takže mi nezbývá, než počkat, až se Bedřich uzdraví. Ale šéfe, já myslel... Podívej se, je to důležitá záležitost a já si rozmyslel, že to nemůžu svěřit někomu jako si ty. A nemyslíte, že... Opravdu to nejde. No, kdyby snad... Řekl jsem, že ne. Já vás chápu, ale podívejte se na to. Nepřipadá v úvahu. Dobře, ještě jsem chtěl... chtěl jsem se zeptat... Dáš už pokoj do prkvančí. Jo, dobře. Děkuju, šéfe. A kdybyste si to náhodou... Ven! Necháš je bejt? Stará tě neučila, že cigarety škodí. Rodinnému rozpočtu. Vaše cigarety? Našemu rozpočtu? Nazdar, Matěj. Koukám, pěkný ptáček. Co pak proved? Ale no, místní chmaták, žádný velký eso. Oni vybral 3 trafiky, měsíc na to jsme ho to chytli, ale zatím jsme ho nedostali ani k pořádnému to výslechu. Už nám 5krát utek, no. Nevím, jak to dělá, no, hotovej to kaprchil. No tak snad budeš mít teďka štěstí. No, teď vidíš, mám to posichrovaný. Teď mi nemůže to utíct. Zdravím vás, příteli. Povídám, dobrý den. Myslel jsem, že byste mi mohl píchnout. Cože? No ten je teda zase ve formě. Tak snad abych to zkusil jindy. Co to tu nacvičuješ, Matěji? To vypadá, jako by si zkoušel nějaký kouzelnický číslo. Jo, slíbil mě naučit útěk z Alcatrazu, ale zatím jsme zůstali jen u první lekce. Jak spoutat iluzionistu? To jako mě. To vypadá napínavě. Poslíš, pan Gráci, mám takový divný tušení, že jsme se zapomněli... dohodnou na termínu lekce druhé, totiž to, vysvobození Sokovů. Neměj obavy, až ho příště lapíš, určitě ti sám osobně druhou lekci předvede. Teď snad, abych ti nějak pomohl ven, ale jak? Koukejme se, jakou pěknou nožičku jsme to dostali. Ta se nám teda povedla, ale co s ní budeme dělat? Díky, pan Gráci.
Ani nevíš, jaká je to úleva. Celou dobu mě něco příšerně tlačilo v kalhotech. Hele, nějaký klíček. Aha, ten asi patří do toho, do těch pout. No, tu máš, pangráci. Ať ty pouta můžeš aspoň použít, až na toho lotra někde narazíš. Jo, a kdyby si náhodou něco to jako potřeboval, no víš, moc o tom nemluv, jako o té lekci, jo, no prostě máš to u mě a až teda něco, tak se stav za mnou v laborce. Snad abych už vyrazil. A nemyslíte, že opravdu to nejde? Můj sedmý smysl mi říká, že Copperfield daleko neutek. Tohle na mý práci miluju. Původně jsem chtěl být popelářem, ale ty se v těch odpacích tak často nerochněj. Jenom odkulit, vysypat, ale já? A pan hledaná osoba, ať ho nevyplaším, to by bylo špatný. Už jsme se dneska jednou viděli, že jo? Zdá se, že nacvičujete nový číslo. Něco jako zmizení otevřenou konzervou, že jo? Tak kolega Matěj povídal, že si u vás předplatil kurz pro mladý kouzelníky a dočkal se pouze jedné lekce. Určitě mu udělá radost další pokračování. Obávám se, že budete mít dost času na procvičování nových triků. Právě jste vyhrál expres výpravu za katr. No, asi vás tu nechám o samotě. Musím se totiž se svým úlovkem, teda jako s vaším dopadením, pochlubit majorovi. Víte, vám se můžu svěřit. Já jsem prostý člověk, žádnej velký fištron, ale to, že mě major má za totálního debila, to mě teda opravdu... No prostě rozumíte mi, ne? Komu by se líbilo dělat jen tu nejpodřadnější práci? Žádná pořádná pátračka, zrovinka dneska. Šéf mi chtěl konečně přidělit opravdovský případ a než jsem k němu došel do kanceláře, už si to rozmyslel. No je tohle nějaká spravedlnost? Ale nebudu vás tím zatěžovat, stejně už určitě dumáte, jak se dostat ven. Tak... Já se běžím pochlubit, než mi stačíte fouknout. Novina, pankráci. Všechno už tě ke mně doneslo. Gratuluju. To bych do tebe opravdu neřekl. Ale tady se hned všechno rozkřikne. Víš, já jsem vždycky tušil, že v tobě něco je. Takovej nenápadnej, ale bystrej. Pravej detektiv na tuhle prácičku. Ale to ti povídám. Je to sicaframensky důležitý případ. Základní fakta najdeš v těchto dokumentech. Jo, a zkus se poptat toho tvýho čárifuka, jestli o něčem neví. Takovýhle ptáčkové. No rozumíš, ale teď už honem běž. No, běž. No jen si dej, pankráci, zasloužíš si. A stejně manželka mi toho vždycky nabalí. No dokážeš si představit, jak bych vypadal, kdybych to měl všechno jíst? Jako upocená bečka. Prosím? Říkal jsi něco?
Ne, vůbec nic. Šéfe, vy jste prej přestal kouřit. Zatím jsem to jen trochu omezil a časem určitě přestanu. Myslím, že nastal čas. Letošní jubilejní 10. vyhlášení Miss Marcias se bude konat v luxusním hotýlku. Ale kde to je? Teď už jdu pora. Takový... Už můj pradědeč... Nevím, nač bych se optal. Nevím, nač... Haló, pane, tohle není žádná odpočívárna. Zdá se, že spí. A je venku, haha. Přišel jsem se poradit. Jak si asi už slyšel, dělám tu důležitou pátračku. Schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. Pytlík sádry. To je všecko? Jo, počkej. Ještě je tu to? Lupa po tvým setchůci. Tak ti dík, snad už můžu vyrazit. Nevím, nač... Chutná? Víš, já nikdy neměl pradědečka, ani dědečka a vlastně ani otce. A tak dokážu ocenit tradiční českou generacemi prověřenou kávu. Ale stejně ti uteču. Vy nemáte žádné předky? Hele, ty seš tu novej, že jo? Jak jste to poznal? Kdybys tu žil díl, asi by ti to došlo, že jsem klonovaný. Oni si mě vyrobili na zakázku, akorát se jim to trochu zvrtlo a já nefungoval podle jejich představ. Prej jsem měl zastupovat nějakýho kouzelníka nebo co. Mě to ale táhne furt někam pryč. A když se jim párkrát zdrhnul, tak mě šoupli do ústavu pro takový jako já. Říkali nepoužitelný zmetky. Prej se do mě dostalo kus nějakého indiána, co se jmenoval Stále běží. Takovýmhle nečistokrevným klonům oni říkali hybridi. A ta naše rezervace to bylo hybridárium. A jak jste se odtamtud dostal? Ano, že se ptám. Vlastně, když jste místní, mohl byste mi trošku poradit. Stejně tě uteču. Víte, řeším takový případ. Včera někdo vypálil hotýlek Růžová... Budoucnost, jasně, ten znám a možná i něco vím o tom vypálení. Občas se mi stává, že zapomenu zamknout celu. Stejně tě uteču. Ale bez námahy, jen tak si odejít. Víte, stejně jste se už chystal, jenom vám to nebudu komplikovat. Minulej víkend jsem se byl mrknout za klukama v ústavu a ochomejtal se tam takovej divnej týpek. Mám pocit, že by to mohlo mít něco společného. To by mě teda zajímalo, z čeho ten váš pocit vychází. Hele, a taky mám pocit, že ti prostě uteču. Ne, jenom je ještě...
Prosím, řekněte, kde najdu ten hotel. Ten spálený hotel je ve spálený ulici. No tohle v těch mých lejstrech nepíšou, že schořela celá ulice. Já ti měl utíct. Ta ulice se jmenuje Spálená. Tady to ale vypadá. Zdá se, že jsem tu správně ve spálené. A ten hotýlek? Růžová budoucnost. Optimisti. Já bych to tak růžově neviděl. Spálená země je to, houby, růžová budoucnost. Že tu je ale hit, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký nové, co? Nebo že vy jste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za pětlí kríže? Prosím vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta to si umí hrát každej. Tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost pevnic vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout círku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takové slavnosti, no, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšiml jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Zatím děkuju. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ho ještě budou potřebovat. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. A tady... Hotýlek, růžová budoucnost v ulici. No, a zrovna tady to někdo propálil. Sakramentská práce, teď abych zjišťoval, kde ten blbej hotel byl. Byl v noci jediný. Tomáš Bustík. Přes tuhle potvoru živej ne... Tak co, dědo? Neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Haló, pane! Dědek je asi hluchej. Pěkný velký nůž. Kapesníček, a jak voní?
Asi bude nějaký slečny. Popelnice. Ahoj, Matěj. Nemáš pro mě něco? Zatím nic. V koši už nic. Zdravím. Cože? Tak se... To snad není možný, tedy ale nenažranej, už má zase novou svačinku. Se hodí. Šéfe, chtěl jsem vás požádat, víte, kafe jako automat, teda drobný, malý i větší a výplaty už teda ještě... No asi už půjdu, naschle. No sice jsem ti nerozuměl, ale to jsi mi připomněl, no mám tady pro tebe drobnou prémii za toho čaroděje. No, ale abys to hned nerozpofroval, je to celých 15 korun. Zaplatím nájem, koupím si nový auto, manželce kytku a co bys bude, to dám na spoření. Možná bych taky něco mohl věnovat na charitu. A? Co pro vás můžu udělat? Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu sebou mám. Ale nevím, jestli mám k něčemu bude. Klidně si ji můžete nechat. Ukažte. Díky. Zatím děkuju. Přece... A heleme se, co tu všechno je. Projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta. Napustil jsem bustík projímadlem. Tu máš bustík. Fuj, teda tady je ale čurbes. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice.
Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan, schodí si lampu a já abych gasil. A vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák. Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. K sakru, čím to teďka uhasím? Tohle nechám na potom, teď musím hasit. Sakra, zabouchli se. Třeba tu najdu busty na popejkání. Hezká. To jsem tomu ale dal. Radši si ji nechám na potom. Tohle. Sak. A heleme se. Ono je tady ještě něco. Mostecký uhlopraven. Ten mi nikdy nechutnal. Nehasí to. To je humus. Ježíš Maria. Sakra, zabouchly se mi dveře, jsem v pasti. Já vím, krásce nemá, ale taková lahvička adrenalínu a čistící pasta se vždycky hodí.
Otevřel jsem ten most. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Jo, kariéru hasiče mám za sebou a teď zas zpátky k pátrání. No jo, ale po čem? Hezká. Fuj, Sodoma, WC, komora. Tak tam já nedošáhnu. Já se umím poradit. Podíváme se, jestli pak se nám tam něco neschovává. Našel jsem klíček. Hezká. Ale to prase, co tu bydlí, přece nemůže mít ženskou, že by to byla. Hezká almara staršího data, zřejmě muzejní kousek. Sakra. To je humus. Ježíš Maria, ona mu ani voda neteče. Elektriku nemá, voda neteče, že ten ptáček zapomíná platit účty. Thank you.
Sakra, zabouchly se mi dveře. Jsem v pasti. Tak tam já nedošel. Sakra. Kde se tu vzaly ty rejhy? Zdá se, že se tu hejbalo s tou skříní. Co tady děláte, člověče? Vyšetřuju zločin. Kde jste byl včera večer? Tak to ne. Ten já celý noci šmíruju sousedy. A vy si sem klidně hurá, vzbudíte mě a ještě na mě otazníky. Ven! Když mu budu nabízet cigáro, měl bych mít taky něco, čím mu připálím. Tady něco vyčuhuje.
Z hadru se vysypala hromada fotek. Je na nich nějaký chlápek v dámských šatech. Já to tušil, je to úchyl. Můžu ještě? Říkal jsem ven. Koukám, máte docela hezkou postavu. Ale Božinku, do růžový klece, kde pro boha k mým fotečkám přišel? Dávají je zpátky, rychle, dávají je zpátky honem. Prej jste natočil včerejší požár. Potřebuju tu kazetu k vyšetřování. Vaše fotečky jsou roztomilé, ale já tohleto jako umění moc nemusím, víte? Tak co kdyby jsme si to vyměnili? Fotečky za kazetu. Ale to já už jsem prodal filmařu. Dám vám fotku. Fotečky mám já. Ale ne, blázinku. Fotku těch pánů, co tady včera dělali ohnivý peklo. Pachatelů? No těch. Máte pěknýho psa? No, to je můj čertík. Jak vás sem pustil a přitom nepokousal. Se psama já si rozumím. Nevěřím. Přece jim... Co pro vás můžu udělat? Zatím děkuju. Dobrý den, šéfe. Ahoj, Pankráci. Tak co je nového? Zatím bohužel nic. Tak proč za mnou lezeš? Honem do práce. Zdravím. Povídej. Cože? Tak snad abych... Ahoj, Mati. Nemáš pro mě něco? Zatím ne. Haló. No jo. Máte pěkný... No. Se psama je... Nevěřím. Když mu budu...
co pro vás. Zatím. Nemáš nic lepšího na práci, než tady vokounět? Rychle. Teď už jdu. Halo. Ne. Máte pěknýho psa? No, to je... Se psama je... Nevěřím. Sirky se... Nedáte si... O, děkuji. No, tak se teda ptejte, na co potřebujete, no. Znáte ten emblém? Ukažte. Lituji, ale mé oči ho potkávají poprvé. Co je čertík za rasu? Bílá. Tedy čistá pouliční směs. A hlídač to byl dobrý? Řekl jste byl? Myslel jsem, že by byl... Policejní hlídač, dobrý. No ovšem, jenom nechápu, že vás nesnět. Jste takovej sladký. Povězte mi něco o té fotce. I tak tohleto prádýlko jsem si pořídil. Myslel jsem fotku požáru. O ano. Tak ten vyšší pán je docela fešák, ale ty hádry, no foj, to už se snad ani neprodává, to musel nafasovat někde v ústavu. A ten druhý jak by smet? O jakým ústavu je řeč? Ale no přece hybridárium, bývalý blázinec, člověk si tam mohl dobře zaodpočívat. Kde ten ústav najdu? No, tak to musíte nejdřív doprava, pak hezky do kopečka, na semaforech vemte levou, no a za parkem už to uvidíte. Zatím vám děkuju. Není zač. Přece jim... Ve vzduchu cítím komplikace.
Dobrý poledne přeji, paní mámo. Pustíte mě dovnitř? Cizím vstup zakázán. Snad umíš číst, mládenče? Já ale opravdu potřebuju dovnitř. Mám totiž podezření. Mám tě to zapakovat? Koukej zmizet! Tady asi pršelo, seno je vlhký. Tady asi nepršelo, seno je suchý. Připadám si jako Robinson, snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. A nic. Dobrý poledne přeju, paní mámo. Pustíte mě dovnitř? Koukej zmizet! Ta lupa byla trochu zašpiněná, tak jsem ji vyčistil. Připadám si jako Robinson, snad to slunce... Stačí mít naleštěný nářadí a hned to relíp. Hoří! Hoří! Radši se půjdu schovat za tu druhou kupku. Takhle, když jí nefunguje hasičák, to bude hasit asi hodně dlouho. Tak vysoko nevyšplhám. Ani nevím, proč s tím lešením třesu. Snad se trefím. Jako malej jsem hrál basket. Jo. Ještě mi to jde? To byla ale jízda. Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně, tam raději nepolezu. Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně, tam raději nepolezu. Ještě, že z toho kýble vypadla ta koule, jinak bych se nedostal dolů. Snad se trefím. Jako malej jsem hrál ba... Jo. Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně, tam raději nepolezu.
Jak chtěl doktor vzít ty moje těžce vydělaný peníze, uklouzl po té šlupce a dost ošklivě upad. Vypadá to s ním dost špatně. Našel jsem u doktora nějaký zvláštní přístrojek. Teď není slyšet vlastního slova. Au! Sakra, zdá se, že to probí. Neřvi! To jsem ale hlavička, našel jsem tajný vchod. Tajné sklepení. Zdá se, že jsem našel tu hrůzostrašnou místnost. Je to zamčený. Modrý mužíku, mohu se zeptat, co to tu provádíte? Já nesmím s nikým mluvit a s vám ani mluvit nechci. Hele, hadice. Sakra. Takhle to nepůjde. Tak uvidíme, jestli... Přestaňte na mě, sakra, stříkat! Už se s váma teda budu bavit. No vidě. Nejste vy náhodou hrabě? Prej umíte psát? Jen se mi pošklebujte, takový rodokmen jako já nemá žádný na světě. To nemá. Pochybuju, že bych znal někoho, kdo měl za mámu Ingoust. Jen já mám totiž opravdu modrou krev. A nepřipadáte si trochu jako kalamář? Já vím, vždycky jsem měl vytříbený smysl pro humor. Ale teď žerty stranou. Jsem tady, abych vyšetřoval tu včerejší lumpárnu v hotelu Růžová budoucnost. Tušil jsem to. Řeknu vám vše, co vím, jenom prosím, zachraňte Kachnana. Jakýho Kachnana? Jsem tu, abych... Já vím, to jste říkal. Kachnan je kamarád odtud z ústavu, tedy byl odtud.
Pomáhal jsem mu utéct, aby mohl zapálit ten hotel. Takže spolupachatel. No víte, život zde ani není životem. Jsme tu úplně izolováni a doktor nás používá na své experimenty. Většina z nás ani nikdy nebyla venku, za zdí. A Kachman minulý týden potkal u plotu toho cizího chlapíka. Cizího chlapíka? No toulá se tu kolem chlapíka. Dal se s Kachnanem do řeči, no. Ten pak přišel za mnou, že má plán jako utéct, no. Tak víte, zatím každý, kdo utekl, nedojel daleko. Každý si nás hned všimne a pro doktora je hračkou vypátrat, zda tudy náhodou neproběhl takový pán s chobotem, nebo vemte si třeba stobožku. Jak ta asi splyne s davem, že? Na úspěšný útěk jsme potřebovali peníze, hodně peněz, abychom se dostali z doktorova dosahu. A ten cizinec vám je nabídl? Přesně tak. Stačilo jen zapálit ten benzín a mohli jsme být volni. Kachnan to bral. Já se bál rizika. Uprchlíky, které doktor chytí, nečeká nic dobrého. Buď sklep, nebo cirkus. Povězte mi něco o tom neznámém cizinci. Asi vás zklamu, ale já ho vůbec neviděl. Jediný, kdo s ním mluvil, byl Kachna. Mluvil jste o cirkusu. Vysvětlete mi to. Doktor si občas přivydělá, když někoho z nás prodá jako hybridního exota atrakci do cirkusu. Chudá Kachna. Teď se mu lidé budou posmívat až do jeho smrti. Odporná představa. Myslíte, že ten pan Kachnan teď vystupuje v cirkuse? Přesně tak. Už to vidím. Stroskotal na pustém ostrově. Vychovali ho kachny. Tarzan mezi kachnami. Chudák. To poníšení. Určitě spí v koci se zvířaty a kdo ví, jestli ho vůbec krmí. Znáte ten cirkus? Víte, kde ho najdu? Bohužel. Jediné, co vím, tak principálem je tam bratr našeho doktora. Co děláte tady ve sklepě? Visím na zdi a vystrkuji na celý svět svou modrou aristokratickou prdel. Myslím, že vám zimou trochu zezelenala. Kachnan je taky zvláštní. Říká se mu Kachnan kvůli tomu, že má nohy jako kachna. Ten by boty rozhodně tedy nesehnal. A kdo z vás to teda udělal? A co jste udělali s Klaudií? S kým? Kam jste schovali Klaudii? Ale my žádnou Klaudii nemáme. Měli jsme to zapálit a upalovat co nejrychleji pryč. Během požáru někdo unesl favoritku soutěže klonovaných krásek slečnu Klaudii. S tím vy nemáte nic společného? Rozhodně ne. Já pomohl Kachnanovi ven. A pak jsem čekal naproti v hotelu, než to Kachnan zapálil a když jsme prchali za svobodou, potkali jsme doktora. Vůbec nevím, jak nás dostal. Dál už to znáte. Zdá se, že vás ten cizinec využil na odlákání pozornosti, ale já už tomu přijdu na kloub. Tak zatím děkuju. Teda, takhle si dobíjet baterky. Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Že by mu ta šťáva nesedla? Chudák, ten mi moc nepomůže. Doktor už nic nemá.
Našel jsem tu dvě injekce, jednu prázdnou a druhou s nápisem uspávadlo. Naplnil jsem injekci adrenalínem. Koukej vstávat, pacholku. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Přeji příjemnou zábavu. Možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám, vy tyrané, pomůžu akorát do kriminálu, ale teď sakra vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá, neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunetik stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to jde. Rubelcajs, to jméno mě... Dobrý den. Dobrý den. Nevíte něco o včerejším požáru? Nevím. Proč se ten člověk bojí do sklepa? No, ještě jsem tam nebyl, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. Tohle je opravdu podivný ústav. Vy jste asi pacient, že jo? Z čeho se léčíte? Jsem nevylečitelný hybrid. Fuj. Doufám, že to není nakažlivý. Tady jsme všichni hybridi už od narození. A jak se vám to stalo? No prostě jsme se nepovedli. Jsme naklonovaní zmeci. Já měl jezdit po sjezdech a konferencích, vysedávat v parlamentu a místo toho jsem uklizenej, aby mě nikdo nevyčmuchal. Já totiž neexistuju, aby lidi jako vy měli klidný spaní. Máte pravdu, já spím vcelku dobře. V tomhle ústavu venku určitě nikdo neví, že nás tu vězní, týrají... To jen proto, abyste si klidně mohli bezávadně klonovat další a další prezidenty, krásky, válečníky a když se něco nepovede, rychle s tím do ústavu, ať se o tom nikdo nedoví. Mám pocit, že se vám tu nelíbí. Jakoby by vaše jméno bylo povědomí. No říkejte, přišel jste nás osvobodit nebo snad hledáte příbuzné? Pátrám po dvou žhářích, ale poslyšte... Popravdu mi to jméno zní povědomně. No, tak zkuste si představit jiného politika, jak mu ve vousech bzučí vosy a mažou mu med kolem pusy. Mně se spíš vybavuje zarostlej loupežník. No, to je stejný. Zatím děkuju. Stoboš, dobrý den. Dobrý den. Co doktor, je na vás hodnej? Víte, k tomu se nemohu vyjadřovat. Protože tahle hra je určená i pro děti, ale jistě mi rozumíte. Ovšem. Máte pěknou přezdí... Srandisto. Abych tě nekopla jednou ze svých 10 noh. Jmenuji se Boženka. Opravdu jich máte 10? Jo. Stejně jako ten brouk, který uvízl v jednom ze řetězců mé původní DNA. Kvůli němu jich... nohou... máte... víc... Ano, zkazil mi život. Měla jsem být slavnou spisovatelkou.
Vlastně jsem zrozená s pozůstatkou, které se našly na zahradě nějaké Němcové. Předpokládalo se, že se jedná o ní. Prý byla velikou spisovatelkou a také krásnou ženou. No, tou ty teda opravdu nejseš. A zkoušela jste někdy psát třeba... jste zdědila aspoň talent? Ano, zkoušela. Jednou jsem dokonce vyryla do zdi celé a to mě naučil hrabě. Říkala jste, že vás hrabě naučil psát. A kdo je hrabě? Je jeden z nás. Taky se nepoved. Zkoušeli vyšlechtit nejaristokratičtějšího šlechtice a vyšel jim z toho... Víte, hrabě je fajn, jenom jim se nějak nehodí. Prostě ten modrou krev nezapře. Proč se ten člověk bojí do sklepa? Ještě jsem tam nebyla, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. A proč tam teda chodíte? Doktor nás tam posílá za trest. Zatím děkuji. Sloní muž, dobrý den. Dobrý den. Vy určitě víte, proč se ten člověk bojí do sklepa. Já tam byl. Strašný je to, co vám mám povídat. Jenže já jsem ubránil. Oni na mě sádicí, já na ně s chobotem. Oni vás polejvali vodou? Jo, jenže já jsem ubránil. Oni na mě sádicí, já na ně s chobotem. To už jste říkal. Vidíte, tu ta moje paměť. A kde je tu ten sklep? Už jsem vám říkal, že mám paměť děravou jak cedník? Určitě si nepamatujete, kde je tu ten sklep? Jaký sklep? Ten... Víte, jak... Já... A ne... Zať... Všechno, co... Zevnitř byla záklopka, tak jsem ji uvolnil. Ta je ale ostrá, s tou bych přeštíp i starou. Lípu, co nám roste za barákem. Hele, Polínko. Cirkus Lunetik uvádí zpívající opice. Kvarteto šimpanzů a jejich rodinné hity. To jsou věci. Zdá se, že tu nikdo není. Nebo, že já slyším chrápání. Ale ne, to se mi jen zdá. Zdá se, že... Zdravíčko, slečno. I vy jeden, lichotníku. Já a slečna, to je dávná historie. Ale co si vlastně přejete? Přišel jsem na kachnu. Kachnana. Prej u vás vystupuje. Nikoho takovýho neznám. To je divný.